Strana 9, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte polopřímku AV a polopřímku AT, které nejsou navzájem opačné a mají společný počáteční bod. Takže náčrtek nám určitě víc vysvětlí, protože si to potom budeme moci představit. Takže nejsou navzájem opačné, mají společný počáteční bod. Takže když mají společný počáteční bod, a to je ten bod A, a nemají být navzájem opačné, tak nesmí ležet na jedné přímce. Takže to může vypadat třeba takhle. Tady je ten počáteční bod pro obě polopřímky stejný. A jedna je na této přímce a druhá polopřímka je na téhle přímce. Hm? Dobře, takže jdeme do konstrukce. Pravítko, takže já si v tuto chvíli rýsuji nějaké dvě přímky. Tak, mohu jim dát jméno, takže přímka P, přímka N. Zde tento bod je Bod společný pro obě polepřímky. Polopřímka AV, polopřímka AT. Tak a završíme to zápisem. Narýsovali jsme polopřímku AV. A ještě polopřímku AT, o kterých můžeme říct, že nejsou navzájem opačné.